A pojďme si teda říct, co proberem. Že my jsme si tady hodinu nebo kolik vlastně tak jako hezky povídali, až jsme si řekli, že bychom vlastně mohli zapnout telefon. Já se nechám vést tebou. Jeď, jak ti to povede a já ti na to budu odpovídat a uvidíme, kam nás to dovede. No, já jsem vlastně tak... Kontext ještě možná. Točíme spolu nějaký rozhovor, který já jsem si nazval rozhovory s Janem Bímem. Dlouho jsme si neviděli teďka. Pro mě relativně těžký období. A teď, když jsme si řekli, že zase uvidíme, tak já vlastně dlouhodobě toužím ještě vlastně jako se vracet k tvému starému tématu, kterým je takový ten cyklus života, jednotlivý fáze, kterýma procházíme, to, jak vlastně v životě dospět, jak vlastně správně žít, což jsem dvě zhruba, myslím, přednášky zažil s tebou naživo, kdy vlastně lidi nechtěli ani přestávku, že u nás ve škole tady na Beránku vzpomínáš, to byla nejintenzivnější, jakože jsme těch sešlostí tam pořádali hromadu, ale tohle bylo vlastně jako, mi přišlo, že jsou lidi doslova v tranzu. A myslím si, že protože jsou to věci, které se bytostně nás dotýkají a najednou je tady někdo v naší mateřštině pojmenovává, že vlastně někdo pojmenovává to, co my cítíme, ale žijeme úplně jinak. Vlastně ta společnost většinová, ta proudí úplně někdo jiný. A ty vlastně přicházíš a říkáš, že vlastně tady vlastně spousta dospělých lidí, kteří jsou vlastně jako nějak nedospělí, jsou to jako děcka. A zároveň by to nemuselo být zase tak složitý a vlastně ty principy jsou následující. Takže já jsem se tě chtěl nějak jako vyptat na tohle. Zároveň jsme si říkali, ty věci od tebe jsou někde nahraný, takže my na ně můžeme odkázat. Můžeme vlastně jenom tady si krátce říct, o co jde. Takže to je to téma, s kterým já jsem za toho dneska přišel. A zároveň... Tak se pojďme odpíchat a už bych jel, už to jo. Ne, strukturu, pojď jedeme, buď teď uděláme začátek, nebo už tohle tam necháme, tyhle slova. Pojďme to tam nechat, prosím, protože jenom jako kvůli tomu kontextu. A tak já nevím, když bych to teda mohl nějak jako by položit na tebe ten dotaz, nebo to, o čem já přemýšlím, to, co mě tam přijde, to podstatný, tak je to, že a vemu to třeba přes toho Gábora Matého, jak jsme si teď o něm povídali, jeden z autorů, kterýmu vydáváme knihy, teďka připravujeme takovou mimořádně povedenou z mýho pohledu, tak ten často říká, že žijeme v traumatizované společnosti, vedené traumatizovanými lídry. A obzvlášť ti naši vůdci, tím, jak jsou vlastně, že my vlastně vidíme často až do obyváku, tak vidíš hodně často, že zpravidla jsou to muži, tak zpravidla to jsou vlastně kluci v mužských tělech. Dost často jsou to vlastně nedospělí lidi, kteří potřebují se porovnávat, potřebují ukazovat, jak jsou důležitý, ponižují druhý. Jo, není tam taková ta vlastně, se koukneš třeba na prvorepublikový filmy, taková ta noblesa, víš. A otázka teda, co s tím, víš, aby jsme se jako, teď já vlastně to zmiňuji například vlastně mužů, ale i jako společnost, aby jsme se posunuli rychleji k tomu, k té dospělosti, že jsme v nějaké vlastně fázi vývoje takový tý dospívající. Tak pojďme od tohohle se třeba k tomu odpíchnout a dejme tomu nějaký ohraničený tvar a pak se pojďme třeba dostat k tomu tvému aktuálnímu tématu, což bych byl taky moc rád. Dobře. Tam, tak jak jsi to postavil, tak já tam vidím dvě roviny. Jedna je jako společenská, kde jsme jako společnost. A druhá rovina, kde jsme jako konkrétní lidi. A tam pro mě je to tak, že společnost jsou konkrétní lidi. Takže tam, kde jsme v těch konkrétních osobních rovinách, tak ty se nějak reflektujou v té společné. A současně ta společná zase nějak jako tlačí na nás každýho a každýho nás nějakým způsobem formuje. Ano, já vidím hodně lidí, kteří jsou nedospělí. Vidím, je to opravdu jako epidemie. Je to čím dál víc. A ten důvod, proč tak je, asi úplně nevím, ale z toho mýho pohledu je tam několik věcí, které to asi způsobují nebo pomáhají tomu. Řekni.
První je naše veliká neochota se měnit. Mm-hmm. Vlastně máme obrovskou potřebu jistoty, stálosti, neměnnosti. Jakákoliv změna je vlastně problém. Kdokoliv, kdo přichází do větší firmy a chce dělat change management, tak je to, naráží na to, jak je to složitý, jak je, ten, jako je to nepřijatý. Jo, jo. A nepřijatý je to, protože my vlastně nemáme přijatou osobní proměnu. My nemáme, nejsme vědomí toho, že každý ráno, když se probudím, tak jsem o kousek jiný člověk, než ten, který si večer do té postele lehnul. Nepřijatá, tím myslíš to, že to nevíme, že si to neuvědomujeme, že to tak že je? Že si to neuvědomujeme a když to někde cítíme, tak si to nechceme přiznat. Jo, jo. Že to bude něco jiného. Že, no, protože vlastně potřebujeme tím, jak jsme traumatizovaní a neurotizovaní tím, jak v jaký společnosti žijeme. Mm-hmm. Třeba tím, že nám velmi chybí klid a chybí nám ticho, tak vlastně jsme celkově a jsme pod obrovským tlakem, který na sebe vyvíjíme vlastně někdy úplně nesmyslně a zbytečně. Mm-hmm. Večer si pouštíme thrillery místo, aby jsme se sklidnili. Tak tohle všechno někde způsobuje to, že vlastně nejsme napojení na to, co se s náma opravdu děje. Nejsme napojení na tu opravdovou proměnu. Ale ona se děje. Když se podívám na biologii mýho těla, tak říkají věci, že každý den jako 100 tisíce miliony buněk umřou a zrodí se. Takže mý tělo se obrovským způsobem každý den promění. Každý den zažiju něco, co vstoupí do mý psychiky, je tam něčeho kus novýho. A to mě nějakým způsobem vede k nějaký proměně a současně něco z mýho, každý den z mýho života něco zmizí. Jasně. Jednak zmizí kus té biologie, zmizí nějaké buňky, ale stejně tak zmizí něco z tý, z čeho jsem se dotýkal psychicky. Porouchá se přístroj v kuchyni, potkám se s někým, koho už v životě neuvidím a někdy to vím a někdy ne. Přečtu si něco, co už nikdy příště už číst nebudu. Prostě něco z mýho života, něco přichází, něco mizí. A děje se to každý den. A na tohle všechno, já to dokončím, já na to nějak reaguju a proměňuju se. Pořád. Ale protože vlastně žití ve společnosti vyžaduje, aby jsme byli hůř stejný. Jsem na nějaký pozici a tam se ode mě očekává, abych tu pozici vykonával stejně. Jsem v nějaký roli i v rodině a tam se ode mě hodně očekává, abych ty věci dělal víceméně stejně. Jo. A tak vlastně jsou tam dva tlaky proti sobě. Jeden je, že já se měním, mění se moje biologie, mění se moje psychika. Každý den něco nového se objeví, něco starého odejde. A současně tlak společnosti mě tlačí, abych se neměnil. Abych to, jak sám o sobě přemýšlím, to, jak sám sebe sobě prezentuji, kdo jsem, tak aby bylo stálý. A tak vzniká tlak, rozpor mezi tím, že se každý den proměňuji, že se každý den měním, že každý ráno jsem jiný a s tím, že mám potřebu danou tlakem společnosti o sobě přemýšlet jako o stejné entitě, která se neproměnila. A tohle to nás vede k tomu, že tam narůstá nějaký tlak. Já mám stres. Moc tlak, on to není jenom stres, stres je část toho tlaku. A pro mě, já mám moc rád byla Plotkina, to už jsem tady někde zmiňoval v těch předchozích rozhovorech, a on definuje něco, čemu říká psychospirituální těžiště, a o tom právě říká, že se takhle jako denodenně posouvá. A on to ukazuje na kružnici, že jsme se narodíme někde, pro něj na východě, jdeme takhle životem a když dožijeme život normálně, to znamená umíráme na stáří, tak zemřeme zase jako na východě a prošli jsme celý, takže jako byli jsme šli po kruhu. Ale to, jak sami sebe uvědomujeme, se snaží být lineární. Takže my vlastně ten kruhový průchod životem se snažíme napodobit přímkou. O to nejde. Takže jsou nějaké fáze života, kdy jsme si tomu blízko a pak fáze života, kdy se to začne vzdalovat. Je to uvědomění, jak sám sebe vnímám a to, kým opravdu jsem, se proměňuje a přichází krizový okamžik,
kdy prostě to sebeuvědomění se musí změnit. Protože ta vzdálenost od toho, za koho se považuji a od toho, kým opravdu jsem, je tak veliká, že nezbývá než to, za koho se považuji, změnit. A to je krizový okamžik, protože pustit se té sebeidentity je pro většinu z nás strašně těžký. Protože vlastně kultura, společnost nám pořád říká, naši blízcí, kteří nás vidějí stejně, mají posazený do nějaké škatulky, ve firmě, v práci nás mají posazený do nějaké škatulky, nějaké role, tak vlastně tohle všechno i my sami, protože je tam nějaká jako, kam jsem se to vlastně změnil, vlastně to nejsem já, ten, co jsem byl včera, čili je tam i nějaká ta psychologická averze k tomu se proměňovat. A tohle všechno, jak tam tlačí. Chtěl bys tak vlastně příklad té proměny? Napadne tě něco teďka rychle, aby to nebylo tak abstraktní? Velice znatelný je to v raném dětství, kdy to dítě se každý den je jiný. Tam to vidíme, jiný. A do nějaké doby to dítě přijímá to, že je jiný. A v určitou chvíli, někdy ve školce, vlastně se začne to okolí k němu chovat jakoby ze dne na den stejně. Přestože on vnitřně cítí tu proměnu. Když byl úplně malinký, tak jsme to všichni akceptovali. Říkali jsme, je, podívej, jak se změnil za ten den se mu úplně dneska poprvý stál, dneska poprvý chodil. A vidíme, jak se to proměňuje. Tak. Přijímáme ho. A pak někde ve školce přijde ten okamžik, že včera a dneska jsme stejní. Ale my se proměňujeme furt stejně. A tam poprvé dochází k tomu, že se nám ty dráhy takhle začnou rozdělovat. Už musí zapadnout. A pak, být hodnej. Pak přichází ta proměna, kdy končí školka a přijde škola. A ten co jinýho? Ten člověk se proměnil ze dne na den o malinko. Včera byl školkař, dneska je školák, ale vevnitř se proměnil každý den, ale o kousek. Ne o tak veliký, jako je proměna toho, že včera jsem chodil do školky a chovali se ke mně jako ke školkaři a dneska se ke mně chovají jako ke školákovi. To je proměna veliká. Zahnul jsem v životě, přišla velká. Tuhle krizi někdo zvládne, někdo ne, většina ji zvládne dobře. Mm-hmm. Ale už je to taková první velká krize. Přechod ze školky do školy je velká proměna. Přitom vnitřní proměna toho člověka ze dne na den tak velká není. To je ten kritický bod, kdy se láme to uvědomění sám o sobě. Rozumím. Můžu dvě věci, které mě tady k tomu napadá strašně moc, jenom abych, zjistil jsem, že jsou chvíle s tebou, kdy potřebuju přestávku, protože to je vlastně tak informačně nabitý a mluvíš často jinýma slovama, než jak já jsem se naučil realitu vnímat, že potřebuju, potřebuji se nadechnout. Tak se nadechni. Dvě věci, které jenom svýma slovama zkusím říct to, co říkáš, jestli ti rozumím. Jo? Že první je to, že se rodíme s dvouma konfliktníma potřebama. První je potřeba autenticity, to znamená být v kontaktu se svýma emocema, které mě říkají, kdo jsem, co mám dělat, jestli mi je zima, jestli potřebuji obejmout, co je pravda, co je lež, kam mám jít v životě. A druhá potřeba je potřeba vazby, to znamená přijetí, ano. Obětí, protože pokud bych tuhle potřebu neměl, tak prostě v divočině umřu. Že jo? Když bych nezakřičel, že potřebuju, aby mě dospělí drželi, tak mě tam něco prostě seže. A teď, protože se rodíme do společnosti, která má na všechno hezký šablony úhledný, tak většina z nás v té tradiční výchově, ono se samozřejmě proměňuje nějak, tak vyměníme vlastně autenticitu. Právě slyším, že ty vidíš ten milník někdy v té školce a v té škole už definitivně, tak vyměníme to napojení se na sebe, tu autenticitu za to přijetí, za tu vazbu a staneme se těma hodnýma klukama a holčičkama, který vlastně jsou poslušnými členy vlastně školky, školy. No? Nestaneme. My si to jenom o sobě začneme myslet. No jasně. Ale nestaneme. A tam je ten rozdíl. To je právě to napětí. No počkej, ano. A jinými slovy teda, my se, ať už tomu budeme říkat, jak tomu budeme říkat, tak to podstatný, jak já to vnímám, a vděčím za to právě těm lidem, co se věnují tématu traumatu a ke mně to poslední leta chodí ze všech stran, že to, co já jsem teda nazval tím, že se staneme, znamená to, že se odpojíme vlastně. Neodpojíme. Jak
Tak já to dořeknu jenom. Vlastně přestaneme vnímat signály svého těla a začneme být vlastně členy toho vlastně šedého společenství. A tam si myslím, že začíná ten problém, že my vlastně přestaneme mít pojem o tom, kdo jsme, začneme si myslet, že jsme něco. Tak, že jo? To je ono. Ale to tělo říká něco jiného. Je tam to ten rozpor, o kterým ty mluvíš. To tělo je pořád samo sebou. No a pak ještě, a to je první věc, která mě u toho, jak jsi vyprávěl, napadala. A druhá je to, že v té moderní, já používám přívlastek konzumní společnosti, je nějaký ideál mužský, ideál ženský, který má samozřejmě v nějaký jako parametry, do kterých ty se vlastně musíš vejít. Šablona A, šablona B. Žena ta by měla být štíhlá, krásná, věčně mladá. Muž by měl být, taky by měl nějak vypadat samozřejmě, ale měl by mít určitý majetek, určitý věci, měl by to rodinu zabezpečit. A vlastně vidím to na 12-letý dceři, měl bys vlastně co nejrychleji dospět, ale neměl bys nikdy zestárnout. Ten ideál je nějaký prostě, co já vím, 20-30 je prostě ideál, a pokud jsi mladší, blbý, pokud jsi starší, blbý. A to je šílený tlak potom, že jo, který... A zase vzhledem tady k tématu traumatu vidím, jak moc nás ničí ten stres, jak moc je stres příčinou vlastně veškerých těch nemocí, s kterými si západní medicína neví rady, že jo. ALS, roztroušená skleróza, veškerý alergie, imunitní, Crohnova nemoc, rakoviny, jo, že to jako obrovskou příčinou je právě tato díra v nás, kdy vlastně my nevnímáme to, kdo jsme, to, jak tělo vlastně křičí a na sílu jdeme do nějaký té šablony, aby jsme teda uspěli v té společnosti. Tak říkám něco, co ty říkáš? Říkáš nebo to, co říkám, říkáš těma slovama, což je super, protože to je právě pro mě to, že nějak se vnímám a někým jsem. Hlavně jsem tím tělem, ale i v té psychice, ono to není jenom v těle, i ta psychika je něco jiného, než to, co já si o sobě říkám, že jsem. To, co si o sobě říkám, to jsou nějaký komentáře, to jou nějaký ideály, ke kterým směřuju, kterýma chci bejt, ale kterýma vím, že nejsem. A tohle, to je ta příčina toho rozporu. Já vím, že takový nejsem. A přesto moje myšlenky mi pořád říkají, ale máš být takový. A tam je to nepřijetí. Nepřijímám to, že vím, že jsem, a vlastně to se snažím potlačit. Snažím se potlačit to, že vím, jaký jsem a kdo jsem. A hraju hru sám pro sebe a pro ty druhý, ale primárně sám pro sebe, že v obraze, který poskytuju, jsem ten, kým chci být a kým mám být. Takže my vlastně žijeme schovaný za obrazem, který kolem sebe stavíme, ale který ty druhý nevidějí, protože ty druhý nás vidí takový, jaký jsme. Samozřejmě to mají zkreslený svým vlastním obrazem. Ale tak to, co oni vidějí, jsem já a já se jim snažím představit svůj obraz a oni se na mě dívají skrze svůj vlastní obraz, který si na mě napromítají. Takže tu moji opravdovou skutečnost oni nevnímají, přestože já jim ji ukazuju, fyzicky ukazuju, kdo jsem. No. Ale myslím si, že ukazuju obraz, oni mají svůj obraz a krz ten filtrujou ten můj pohled na mě, takže vlastně vidějí svůj obraz napromítaný na mě. Jo. A to je to, co si myslí, že vědí. Počkej, tak ještě vlastníma slovama zase zkusím, protože tohle je takový, jako přijde mi obrovsky podstatný, zároveň strašně složitý. Mně se líbí Jung, jak používal persona s tím, kdy persona je vlastně... To, co ukazujeme, ten obraz? Chtěl jsem říct, že ty jsi nedělal v korporaci. Já jsem dělal v korporacích a tam vlastně furt něco prezentuješ. Takže persona je taková vlastně prezentace, že já se vlastně furt prezentuju. To jsem já. Zatím je spousta toho, že s něčím jsem se tak identifikoval, že tomu i věřím. Něco jsou takový ty, jako že teda cítím, že to nejsem, ale měl bych. Ale jsem vlastně PowerPoint takový chodící. Mm-hmm. Že jo? Mm-hmm. Pak mi přijde podstatný to, že ty ostatní protože tělo promlouvá, takže vlastně jako by spousta toho, že jo, já na druhých lidech vidím spoustu věcí, které u sebe nevidím prostě. Jasně. Jo, že tak to jako hold je. Zároveň mě vlastně mate ten jejich PowerPoint, takže já vlastně to nějak jako chápu, to tělo jako křičí, teď oni tam něco PowerPointujou a je to vlastně strašný jako guláš.
Jo. Že jo, jakože každý sám se sebe máme guláš mezi sebou. Nedivím se, že tolik vztahů je vlastně, že tak často lezeme vlastně do vztahů, do kterých vůbec líst nemáme. Tak často vlastně si najdeme práci, do kterých vůbec jsme neměli chodit. Je to vlastně očividný. Jo, že... No nevím, promiň, jenom jsem to potřeboval vlastně říct jinýma slovama. Mm-hmm. Že mě tohle přijde tak jako důležitý. Jo, a současně tohle s náma něco hodně zajímavého dělá, protože my vlastně si myslíme, že žijeme jiný život, než opravdu žijeme. A tam je někde ten tlak, tam je ten rozpor. Jako počkej, ještě tohle řekni. To, jak se sám sebe identifikuji, protože se identifikuji přes ty obrazy, jo. Je vlastně rozpor s tím, co opravdu jsem. Myslím si, že žiju A, ale žiju B. Žiju B. Jo. Žiju v bludu. Žiju v bludu. Ty druhý žijou taky v bludu. Jo. A teď si ty bludy navzájem ukazujeme. Jo. A myslíme si, že to je to opravdu, že to je ta pravda. Jasně. Takže například nazhromáždím hromadu moci a myslím si, že jsem prostě mistr světa amuleta, ale ve finále jsem nemocnej, zraněný. Člověk, který ho něco velmi bolí, ale nemůže to přiznat, protože by tím porušil ten obraz. Jo. Porušil by obraz svůj, porušil by obraz těch druhých, který ho po něm vyžadujou, aby tento obraz ukazoval. A vlastně je to i taková hra, která se ve společnosti hraje jako Člověče nezlob se třeba. Teď vlastně do Člověče nezlob se určitý druhy komunikace a procesu nepatří. Prostě tam se hraje Člověče nezlob se. Tak my hrajeme takovou tu hru na ten PowerPoint, že se každý nějak prezentuje. Jo, a současně tomu na nějaký míry věříme. A je tam ten bod, který už si nazmínil a který je popsaný v té písničce, nevím, kdo to zpívá, jestli Činasky nebo kdo. Včera mi bylo málo, dneska je mi moc. Ještě to řekni jednou. Včera mi bylo málo, dneska je mi moc. Mm-hmm. Dneska je mi 35, včera jsem byl mladý, do 35 jsem ještě furt ten potenciální a tady jednou něco dokáže a po 35 už jsem ten starý, který nic nedokázal nebo dokázal to před těma 35. Jo. A vlastně se to jakoby zlomilo, ten věm. Ta písnička je krásná, že jo? Krásně to ukazuje, jak tohle to je. A tam je někde nějaká veliká past, protože tam to ukazuje ten ideál, který je vlastně, který ty už stojí na kous, nesmyslný ideál, že vlastně správný člověk naší konzumní společnosti je 35-letý úspěšný muž nebo 35-letá krásná a ještě lépe úspěšná žena. A možná mají i nějaký dítě, ale někde na pozadí. Ale tak to není. Že? Tak to není. Nikdo z nás jako takovej není. Jsme takový, jaký jsme. Jsme buď mladší, starší, nebo je nám zrovna těch 35. A to je ta pravda. Dospělej jsem, začnu být tehdy, když přestanu za pravdu považovat to, co není pravda. To znamená, že vystoupím z těch PowerPointů a řeknu si, kdo teda kurňa jsem. Řekni to Honzo ještě jednou s tou pravdou. Dospělej, začnu být. Na to, jak jsem dospělej, se dá definovat několika různýma způsobama. A jedno z těch, který mě teď napadá, je, že dospělej začnu být tehdy, když se začnu blížit tomu, kým opravdu jsem, tím, že povystoupím z těch PowerPointů, který promítám sobě a ještě víc těch, který promítám druhým, a začnu se dívat, kdo to tam opravdu je za tím PowerPointem. Co to je za osobu, jaký má potřeby, jaký má zranění, kdy se cítí dobře, kdy se necítí dobře, jaký má opravdový dary, který může tady nabídnout sobě a druhým. A tohle někde je nějaký bod dospělosti. To, že aspoň v nějaký míře přestávám ty PowerPointy brát jako pravdivý. Uvědomím si, že jsou to jenom projekce, jsou to jenom PowerPointy a pod tím někde je schovaná ta pravdivost. Ještě neúplná pravda, protože tam má mnoho vrstev, ale aspoň ta pravdivost toho, že pod tím PowerPointem cítím smutek. Pod tím PowerPointem cítím vyhoření. Pod tím PowerPointem cítím, že je mi vlastně docela dobře. Pod tím PowerPointem cítím, že mě ale už dlouho bolí břicho. Jo. Hele, já za dar doby považuji, jsme se vlastně předevčírem bavili s jedním klukem,
o tom, jak moc se dnešní doba liší nebo v čem je stejná oproti 100 rokům nazpátek, 20. leta, Německo, vlastně 30. pak nástup že jo, fašismu, druhá světová válka. A mně přijde, že to, v čem je třeba tato doba jiná, je, když si společnost připodobníš k řece, kdy máš nějaký proud a uprostřed je střední proud, takže vlastně čím víc jdeš k okrajům, tak se objevují mikrospolečenství, kde vlastně už tohle, o čem se bavíme, není divný. Už kolikrát vlastně mě někdo pochválil za to, že to, co jsem někde udělal, bylo autentické, použili slovíčko. Víš, že jako vlastně je to vlastně opak toho, co by se mělo. Ty jsi tady schodil PowerPoint a byl si tím, kým seš, a je to vlastně skvělý. Takže to je takový jenom vlastně, pojďme na tom jako stavět. Ale zároveň tím, že jsem se loni dostal třeba poprvé v životě do soudního systému, já jsem nikdy nebyl u soudu, a loni dvakrát, třikrát, tak mi došlo, že to je vlastně 10 000 let zhruba starý systém, kde pokud jakýkoliv náznak autenticity je trestán, víš, že ty najednou promluvíš, když si nedostal příkaz mluvit a končíš, prostě vyhodí tě třeba ze síně, nebo si chceš napít, nemůžeš pít, jo, nebo prostě si stoupneš, jako co si myslíš jako o sobě, ty nemůžeš stát. Jo, takže jakýkoliv potřeby jsou vlastně zaparkovaný před tou soudní síní a v té síni ty musíš být s nějakým tím obrovským PowerPointem a chovat se přesně, jak vyžaduje ten kodex, který vlastně visí před každou soudní síní. A to pro mě bylo teda obrovský oči otevírající, že vlastně ten svět není jeden, ale že jsou tady ty různý vlastně jako subkultury dneska. Tady kolem tohohle by se dalo jako hodně kroužit. Ale já bych tam nechtěl, protože kdo vůbec může soudit, na základě čeho soudí, co vlastně sdělují ty lidi, kteří tam říkají svý očitý svědectví. Já mám příběh kamaráda, který... To radši. Jenom velmi rychlej. Přijel na benzínovou pumpu, šel si koupit kafe, sedl si, pil kafe a zjistil, že nemá peněženku. Tak šel, nahlásili, že nemá peněženku, že jo. Přijeli policajti, řekli, tak co jste dělal? No tadyhle jsem si koupil kafe, tudyma jsem šel, tady jsem si sednul a tady jsem zjistil, že nemám kafe. Tak pustíme kamery. Nebo tak... peněženku. No. Pustili kamery, šel úplně jinudy a tam stál človíček, který mu takhle šáhnul do kapsy. Jeho podvědomí to celý vymazalo a ve svý dobrý víře toho, že jako říká policajtům, jak to bylo, tak popsal cestu úplně jinou cestou, kterou nešel. Tak co říkají ty lidi u soudů? Hodnověrný svědectví. No, je přesně tak. Dobrý, takže ale to je... O tom bych nerad. To je jenom jedna z těch nejkřivějších částí té naší pokřivené kultury, kde jsme utržení z toho, kdo opravdu jsme. Ano. Pojďme možná ještě, nevím, jestli už dokončit teda tohleto téma, nebo jenom pokročit v tom, ale měl jsem ti... Asi to muselo být na základě tenkrát nějaký tvý přednášky. Byl jsem toho plný a nadšený, různě jsem to kamarádům vyprávěl. A stalo se mi opakovaně, že jsem... Nechci to nějak jako generalizovat, ale stalo se mi, že jsem použil slovo rituál, který úplně normálně patří do tvýho slovníku. A úplně jsem si všiml, jak některý ty lidi vlastně se jako zarazili a sektička, pozor, a vlastně úplně jako by přestali mě poslouchat. A přitom mě dochází jako otec, dcer, vidím jak vlastně ty holky, že já jsem ve vyloženě ženský domácnosti, jak vlastně to mají snadný, že jo, tím, že se tam dějou ty menstruace, následně pak porod. Tak snadný je asi silný slovo, myslím, že ty ženy trošku popotahají za uši za tohle. Pardon, ale je to prostě ale... je tam spousta vlastně přírodou darovaných pomůcek, který vlastně ty kluci nemají. A víš, i ta převaha citu vlastně, je tam toho vlastně jako hromada. A pak vlastně vidím ty chlapečci, jak je to vlastně jako složitý, jo? Ten přechod z toho klučičího světa do toho dospělého. A to bylo to, čím jsem vlastně začínal, že vlastně trpím tím, co děcek nás tady dneska vede v tom světě a že myslím si, že bude hůř, když vidím ten vývoj, tak si víc a víc budeme volit děcka. To zní jako program?
Ne, ale tak si skládám, že A souvisí s B, to, a s C. Jestli jsi slyšel pátou dohodu Dona Miguela Ruize, tak moje oblíbený, mám to napsané na, jako na začátku mýho webu, je naslouchejte, ale nevěřte. A neprojektujte, nedělejte si projekce, jak ty věci budou, nevíme, jak to bude. A tímhle tím programujem, když začneme říkat, takhle to bude, možná to bude úplně jinak. Já vidím spoustu věcí, proč by to mohlo být jinak. Takže já taky vidím. To nechci takhle projektovat, že to tam takhle bude. Současně vidím, jak je to dneska. A dneska to tak jako hodně je, že ty nedospělí lidi jsou ty, kteří nás vedou, že v čele mnoho speciálně v biznise a v některé části vrcholí politiky, ale víc v biznise. Vlastně na vedoucích pozicích stojí lidi, kteří mají psychopatické sklony, kdy vlastně mají úplně zavřený nějaký sociální vnímání, nebo oni ho mají polozavřený, kdyby jako polopropustnou membránu. Že oni velmi často dokážou jako využívat toho, že třeba se umějí tvářit jako velký kamarádi. Ale vlastně nejsou, mají tam, není to opravdový, to, ale umějí to tak skvěle hrát, že tomu lidi věří a oni to pak jako tvrdě zneužívají. A ten biznisový systém je postavený hodně tak, že tyhle ty lidi vytahuje nahoru, politika vytahuje tyhle ty lidi nahoru. A co tam je ještě jako by alarmující, je, že v tom dnešním nastavení je tady něco, čemu se říká fenomén ekonomické globalizace, což je systém, který způsobuje to, že velký biznis je ještě větší na úkor malýho a je až tak velký, že si následně velmi, velmi snadno, tohle je velmi snadno dohledatelný, to není žádná konspirace, tak si tu politiku pak kupuje. Víš, že dneska vlastně vidíme to, že teď jsme v době prezidentských voleb a vidíš neustále, kolik kdo vybral, jaký jsou rozpočty, že vlastně do kampaně musíš nalít nějaký peníze a čím víc tam ty peníze naleješ, tím snáš můžeš vlastně lidi přimět k tomu, aby tě zvolili. A dost snadno vlastně pak se stane to, že politika je vlastně pak taková... Pak se udělá nějaký průzkumy, jako, který... No, přesně. Ale těch technik tam je hromada, ale co chci říct je, že vlastně politika je pak dceřiná společnost vlastně nějakého jako biznisu. Jo. No, takže když mluvíš o biznisu, tak vlastně mluvíš o systému elit, taky bys dal říct. To je o systému bohatství, který kumuluje nový bohatství. Bych tomu neříkal elity. Elity je pro mě slovo, který jako má, elitou může tak zrovna být třeba Halík, že, který nějakým způsobem formuje vědomí. To bychom vědomí, si museli vyladit významy, tak. Já bych asi u tohle se nechtěl moc. Já bych chtěl jít někam, kde já můžu přispět tady k tomu. Prosím. Je to tak, jak to je, jo. No, dobře. Vládnou nám tady podivní lidi a je jedno, která garnitura zrovna je nahoře, protože systém je nastavený tak, že prostě ano. Vyváží lidi, velkou pravděpodobností vyveze lidi, kteří nejsou z toho, jak jsme se bavili, nejsou dospělí. Pro mě je tady zajímavý, jako kdy tohleto vzniká. Tam jsou, já trošku možná zrekapituluji něco, co jsem říkal v mých přednáškách, jednak tam vidím to nepřijetí toho vývoje, té proměny. Toho, že opravdu je několik fází života a my mezi nima neumíme přecházet. Že nám tam chybějí, ty jsi řekl slovo rituál, ale vlastně si myslel přechodový rituál. Protože rituálem udělat kafe. Že? To je taky rituál. Mm-hmm. Přechodový rituál nám chybějí. Chybějí nám ty podpory pro přechod z té jedné fáze do druhé. Mm-hmm. Kdy už prostě všichni vidíme, že už je to neudržitelný, ta sebeidentita a vnější identita. Ten PowerPoint je potřeba vyměnit za jiný, tak tohle je ale velká proměna, je potřeba ji nějak jako podporovat. A my to v nějaký míře děláme, v nějaký míře ty přechodové rituály máme. Tam, kde si uvědomujeme, že to je přechodový rituál, tak v podstatě máme svatbu a pohřeb. A i ty už se teda teď snažíme trošku vytlačit. Mm-hmm. Ale pořád jako společnost víme, že tam jsou a že je máme mít a že jsou vlastně dobře. Neuvědomujeme si jednotlivé dílčí věci, to teď nechci rozpitvávat, to už jsem říkal několikrát, to se dá snadno dohledat, co by mělo být ve svatbě a tak. Mm-hmm. Ale máme tyhle ty rituály. Pak máme rituály, o kterých to nevíme, ale nějak tam jsou, typu maturitní ples, což je krásný přechodový rituál, kde si to trošičku jakoby polouvědomujeme, že se tam nějaký přechodový rituál děje.
Tam, kde si to poměrně hodně uvědomujeme, je přechodový rituál jako z maturity státnic a státní zkoušky, kdy to jsou vlastně nějaký, dokazujeme, že jsme dostatečně došli tou cestou dospívajícího a skládáme tu zkoušku, že v nějakém velmi úzkém poli, státnice je vždycky z nějakého velmi úzkého, vlastně to nedokládá, že jsem dospělej celý, ale v nějakém úzkém poli definuje, jo, tohle je hodně dobrý dospělej, protože dokázal složit tuhle tu zkoušku. Ale už úplně nevnímáme, že to je přechodový rituál, že nás vlastně jako posouvá do nějaké etapy života. To nám tam trošku utíká. Ale furt to ještě nějakým způsobem máme. Dva rituály, které nám chybějí hodně a kde je to opravdu nepřijatý, jsou ty dva, když si vemu tu kružnici, o které mluvil Bill Plotkin, že někde na začátku je to zrození, dole je přechod z dětství do dospívání, pak je někde tady vstup do opravdové dospělosti, řekněme, to je ta svatba, takže to nějak jako trošku zpracovaný je, ale pak je nahoře vstup do stáří. A tak jako, jak ten spodní vstup do dospívání, tak vstup do stáří vlastně máme nepodchycený. Jo. Tyhle ty dva vstupy vlastně máme jako společnost, jako nereagujeme na ně, vlastně si to moc neuvědomujeme. Samozřejmě ten člověk, který tím prochází, tak si to uvědomuje na tvrdo a na pevno. Vidí tu proměnu, děje se s ním, ale vlastně není to podpořený tím zvědoměním. Průchod touhle krizí je vlastně jakoby průchod bez podpory. Jak tady, tak tady. Oba dva tyhle ty životní přechody máme hodně nespracovaný. Zajímavý, že třeba ten přechod do té smrti, tam už zase jako trošičku hospicový hnutí, domácí podpory a tak dále, tam už to se nějak jako zase zpracovává. Ten přechod do té dospělosti taky vlastně trošku nějak jako tam jako zpracovaný je. Tři děti? Jo. Trošku. Mohlo by to být mnohem líp, mohlo by to být víc vědoměný, ale řekněme, když řeknu, že to reprezentuje svatba s nějakýma, ono to je mnohem složitější, ale řeknu, že to reprezentuje svatba, tak to nějakým způsobem podchycený máme. S tou státní zkouškou a také prostě máme na to nějaký nástroje, aspoň trochu, jak tenhle ten přechod zpracovávat. Je to složitější v těch mých přednáškách o přechodových rituálech, který se dají dohledat, jako jsem to vysvětloval podrobně. No to víc nechci. Mě tady zajímají tyhle ty dva. Protože to jsou ty dva, které jako my jako společnost vlastně máme nespracovaný a nepřijatý. Máme velmi nespracovaný přechod z dětství do dospívání. Tam je to hodně o tom, že vlastně tím, jak přestáváme být děti, tak se proměňuje naše potřeba toho, co potřebujeme od rodičů, hlavně od matky. A tam vlastně to máme trošku nespracovaný, nepodchycený. A myslím si, že, a teď se nechci nijak dotknout matek, já se matek nesmírně vážím, protože jsou největší silou tady ve vesmíru, ale vidím, jak vlastně matky bránějí velmi často tomu, aby to jejich dítě opravdu dospělo, aby přešlo z toho dětského do toho dospívajícího. Že jakýsi rituál odstřižení od matky je něco, co nám strašně moc chybí. Kdy vlastně tohle máme velmi nezvědomělý a pak se hrozně divíme, co se to s těma lidma v té pubertě děje. Když to byly takový hodný dítě a najednou z něj takový grázl. Jak se to vůbec mohlo stát? O jakém věku se tady bavíme? 12, 13, 11, něco takového? Je to individuální. Já vnímám, že to hodně souvisí. Vlastně celý ten vnitřní proces hodně startuje to, když tělo promluví tím, že vypustí tekutinu. U děvčat to víme, vypouští rudou a je to nějak. Aspoň na té hygienické rovině jako podchycený. Skoro vůbec nepochycený je to u kluku. Když vyteče bílá tekutina, tak jako na rozdíl od toho, jak jsme to měli my v naší generaci, kde jsme o tom nevěděli nic a nebylo kde se to dozvědět, tak dneska ty děti to vědí, protože z internetu to na ně všude vyleze. Takže nevstupují do neznáma, ale vstupují do známa, který se jim ukázalo přes nejčastěji přes nějaký porno nebo něco takového, takže velmi zkreslený obraz o to, co se opravdu děje. Ale je to jako společnost, v rodinných systémech je to vlastně tenhle ten okamžik nepřijatý, nespracovaný. Trošku zpracovaný je v tom společenském, protože tam někdy ono to zhruba odpovídá časově tomu přechodu z prvního stupně na druhý, tak tam vlastně nějak trošku ta reakce je,
ale v rodině není. V málo který rodině opravdu došlo k tomu, že se zvědomilo, aha, tělo vypustilo tekutinu, no to vlastně znamená, že my se navzájem musíme začít jinak chovat. Protože ta změna je přijatá tehdy, když jak ten člověk projde tou změnou a začne se chovat jinak, tak ale taky ta komunita kolem něj se začne chovat jinak. No, která svým chováním dává najevo, ano, vidíme a respektujeme a reflektujeme si jinej. A my tě jinak bereme. A tohle se nám v rodinách neděje. Jedině tak to může mít význam, pokud to tak přijme ta komunita. Jinak takže, když si udělá přechodový rituálek rodina, tak je to k ničemu. Tak, když není, tak primární komunita je rodina. Čili když se udělá aspoň v rodině, tak aspoň ta primární rodina to nějak přijme. Když to nepřijme primární rodina, tak je málo, že to přijala vnější společnost tím, že jsem přešel z jednoho typu školy na druhé. Protože jsem v té primární, tý, která mě nejvíc ovlivňuje, se to nestalo. A tohle vnímám, že je veliký problém. Proč vlastně spousta z nás nedospívá? Protože rodina nám nedovolila dobře vstoupit do dospívání. My jsme se do něj museli jakýmsi způsobem vkrást. My jsme museli přejít nějakým vzdorem, který tam ještě neměl být. Já mám procházet vzdorem, mám to má tam někde být, ale já k němu mám přistupovat už s nějakou životní silou. V 13, v 12 já ji nemám. A přesto si vlastně vůči těm rodičům musím nějak vybojovat. 80-85% děcek prochází pubertou tak, jakože jsou totálně nezvládatelný. Protože si to musí vybojovat. Protože jim to rodiče neumožňujou, nevnímají tu změnu, nereflektují ji, neproměňují podmínky toho, jak se žije v rodině, od toho, kdo koho smí, kdy, jak vidět nahatýho, přes to, kdo má jaký povinnosti a práva v té rodině. Tak když tohle neproměníme tím, že neuznáme tu proměnu, která se opravdu děje, ty děti jsou jiný, už to nejsou děti, tak když tohle nepřijmem, já tam mám takový obraz, o kterém rád mluvím, že dokud je dítě, tak vlastně matka definuje jakýsi rybník svýma kvočnostkýma křídlama. I na rybníku se dá utopit, když matka nedává pozor. Je tam nějaký molo, kde se jako přistává, nebo kterýmu se doplavává, ale z rybníka není možný odplavat jinam. Jo. Ale vstupem do dospívání, do puberty, vlastně ten člověk potřebuje, aby se před ním otevřel nový horizont. On vlastně potřebuje z toho rybníka udělat moře. Nebo aspoň velikánský jezero, který umožňuje to, že se dostává za horizont. Aby mohl dobře vystoupit později do opravdu dospělého člověka, tak on v dospívání musí dostat šanci vystoupit za horizont, kam maminka nevidí a který nemůže ovlivňovat. A když se nám tohle neděje, vlastně ta rodina nám neumožní, tak my se tam nějak vloupáme, ale tím tam nestojíme pevně. Nemůžeme si říct o oporu, protože když jsem se tam vloupal, tak ale pak je taky těžký připlavat zprátky do přístavu a říct, podívej, co jsem tam objevil. Podívej, jaký poklady jsem tam našel za tím horizontem, protože tam stojí máma, která už tam stojí s lískačkou, jak to, že si přeplaval můj horizont. Takže se tam nevracíme, že? Když jsem se musel z něj vykrást. A pak ale byl bez raju, protože nemám tu podporu, pro ten, abych dobře uzrál jako dospívající. Takže ten problém toho, proč nedospějeme, proč je tolik, když mluvím o klucích vlastně, nebo chlapech, že jsou dneska jako kluci, tak ty vidíš ženy nejsou dospělými ženami. Ale ještě mě dvě věci mě k tomu napsat. Ano, chci zeptat, jo, jak ti to vlastně jako zapadá do tvýho vlastně náhledu. V té knížce, co teď připravujeme od Matého, a teď jsem přiznávám jako pod vlivem vlastně tohoto tématu hodně. Tak já jsem se tam zvědomil pár věcí, které jsem tak jako zhruba jako jenom tušil, anebo jsem o tom ani netušil. Tak on mluví o dvou druzích traumatu. V jednom říká trauma s velkým T, to je takový to, když ti umřou rodiče, když ti rodiče zavřou, když táta tluče mámu, když tě někdo znásilňuje, takový ty jako těžký věci. A pak trauma s malým T, který je důsledkem fyzické nebo psychické nepřítomnosti rodičů, stresu vlastně u tvých primárních pečovatelů. A mluví tam, mám pocit, o čtyřech věcech, které ty potřebuješ pro to, aby se ti to trauma s malým T neprojevilo. První je klidný, nerušený těhotenství tvý mámy. Zmiňuje tam nějaký indiánský kmen, kde těhotná žena je vlastně chráněná.
rozlobený člověk vlastně se k ní nesmí přiblížit. Přirozený porod. Ano. Žádný takový to ležení na zádech s nohama, chytání dětí, stříhání, chemie, nic takového. Pak tři až řekněme pět let chování, kdy vlastně jakýkoliv stres dospělých dítě vnímá velmi citlivě, v čehož důsledku se vlastně ti nevyvine správně mozek. A překvapilo mě, když tam vlastně zmiňoval kultury, kde ty děti nejsou natolik traumatizovaný jako my moderní společnosti, tak v průměru 4 roky kojej. Mm-hmm. Jako vlastně nepředstavitelný. A teď tohle je vlastně pro moderní matku, pro moderní rodinu jako sci-fi, tohle ty 4 parametry. Jo, že jo. Si říkám, že ty děti dneska jsou vlastně jako zničený vlastně do velké míry, plus ještě, jak žijeme v té konzumní společnosti, vlastně v těch malinkých nukleárních jednotkách, v tom velkým kmitočtu, od pondělí do pátku vyděláváš, abys to všechno jako po to, že jo, teďka ještě vlastně chudoba, takže ještě větší stres. A ty děti, jak mají tu potřebu vlastně společenství, tak si ji vynahrazujou tím čuměním do těch destiček, obrovská osamělost, nejsou venku, že jo, vlastně děti už žádný venku nejsou. Venku jsou auta, když se koukneme z okna i tady u vás, u nás taky. A tam je vlastně ještě takový ten fenomén, o kterým psal Matthäus s Neufeldem, knihu nazvali Držte si své děti, a zmiňujou to, že my dneska děti ztrácíme daleko dřív, my rodiče, než bychom měli, než jsou vlastně připravení na tu dospělost, že oni se propojí s těma svýma vrstevníkama a pak jsou vlastně pod jejich vlivem, že dítě může vlastně jako kachna, labuť a všechny tyhle ty jako opeření ptáci jdou vždycky za tou jednou mámou, nemůžou jít za dvouma, takže buď je ovlivňujeme my a vypustíme pak do té dospělosti, anebo vlastně nám utečou už těch třeba v 11, 12, v 10 a už přes telefon si tam jako jedou něco se stejně starýma holčičkama, chlapečkama. Tak. Ale to první se dá napravit tak, že jako se začne měnit něco kolem porodu a kolem těch mladých fází života. Myslím, že se v tom hodně děje. Děje. Že vznikají porodní domy, už při spoustě porodnic, už i v těch klasických porodnicích už se rodí s porodní asistentkou, teprve když je problém, tak zasahuje lékař. Vidím, že tohle je jako velký hnutí, který se nastartovalo. Vidím tu proměnu v tom, že se jako díl kojí, že už u spousty matek vnímám, že to je roka půl, dva, někdy i díl. Takže se v tom něco děje. Vidím víc rodičů, že děti nosí. Tak. Ne, že mají v kočárkách tak. Víc rodičů se svýma dětma tak, spí. Tak, v jedné posteli, že nejsou tak, v oddělených pokojích. Tak. Čili tohle se postupně nějak děje, protože to, my to někde kolektivně jako tušíme a tak to děláme. A stejně tak nějak kolektivně se vymotáváme to, o čem já mluvím tady o tom přechodu, který je vlastně nezvládlej přesně z těchto důvodů toho, že žijeme atomizovaný rodiny, není na to prostor. Tím, že jsme traumatizovaní tím, jak jsme prožili své dětství, tak matka je závislá na svém dítěti, protože prostě jednak je tam to přirozený, stejně jako každá kočná, a druhý je to, že se z toho stal vlastně jakýsi trošku až fetiš u spousty žen. Vlastně jakási závislost na tom dítěti, závislost na statutu matky. Na péči, nám vlastně dělá dobře. Tak, takže je velmi těžký pouštět ty děti, zvlášť když vidíme všechny ty nebezpečí a pseudonebezpečí toho světa. Takže on se to všechno motá se vším, je to všechno ucelená věc a proto je to tak těžký jako se z toho vymotat. Protože ono se to musí vlastně řešit na všech rovinách. Je potřeba něco dělat s porodama a nějak se to děje. Je potřeba něco dělat s tatusem malého dětství a matky. Nějak se to proměňuje. Už se děti hodně nosí, taky to vidím a podporuju. A současně vidím, jak je to záhul pro ženy, které na to nebyly vlastně připravený. Nebyly připravený na to, že jejich tělo má jako snášet velkou zátěž fyzickou. Současně ten strach, že se mýmu dítěti něco stane, ty virtuální strachy způsobují to, že se děti sice nosí ale vepředu, místo aby se nosili vzadu, což je fyzikálně mnohem, mnohem lepší. Protože když si dám dítě dozadu, tak ono je u páteře a tudíž jsem celkově nějak vyvážený, když se ho dám dopředu, tak šíleným způsobem namáhám záda.
když to vysvětluju svý dceři a svým naše, tak jim řeknu, no ale tam já nevidím, tam to nemůžu ovládat. Když tím mi přijde fascinující podívat se do Afriky, no, taky ten Maté, tady, myslím, když byl v Praze, no, tak vysvětloval, mluvil tam o nějaký taky jako studie, no, nebo co, a říkal, jedině africký dítě bylo prostě jako pevný, všichni ostatní prostě zničený. A že můj nejbližší kamarád je z Mali a vidím to na něm, že žije v Praze, je často velmi osamělej, tak začne chlastat. A prostě on 3 měsíce chlastá, je fakt jako ožralej. A pak si řekne, že už chlastat nebude. Tak prostě rok nechlastá. Víš, že nemá tu závislost, že prostě je fakt jako pevnej, neuvěřitelný. Nebo to, když já zažiju vlastně Afričany prezentovat, to je neuvěřitelná pevnost a autenticita. Oproti nám, jako který jsme prostě zkroucený, vyděšený. A pak když nám vlastně, když to vidíš, ty africké ženy, jak oni se vlastně si takhle jako hodí to mimino dozadu, látku přidělají a jedou prostě, jdou na pole, jdou na trh a dítě si tam prostě, to je taková přirozenost. Říkám, sakra, jenom viděl, že to by se neprodali všechny ty kočárky. Viděl jsem to v té Africe a současně já jsem docela dost kočárků odvozil. Už mám 3 vnoučky, takže jsem jako jezdil s kočárkem. Kočárek není úplně špatný vynález. Já bych zase všechno úplně jako hned nevazoval. Může znít, že říkám, ale, že to je blbý, samozřejmě. Ale, jo, vidím, blbý je, když to přepískneš. Tak, když vlastně zapomeneš tak, vlastně na tak, tohle a jdeš. Když je jenom kočárek a není tam ten dotyk. Na druhou stranu, já jsem vyrost v kočárku, žádný dotyk jsem neměl, tak jsem vyrost celkem. Já bych to zase úplně jako, že úplně neschazoval všechno. Můžeme dozrát docela dobře. Myslím si, že jsem docela dobře dozrálý, samozřejmě mám spoustu chyb, ale jsem docela dobře dozrálý a stojím si za tím. A jezdil jsem v kočárku a nikdo mě nenosil, protože máma měla postiženou ruku a byla po Brně a prostě mě nosit nemohla. A taky jsem dozrál. Takže bych zase jako z toho nedělal úplně, jako, že tohle je ta jediná správná cesta. Pořád můžeme dobře dozrát, i když žijeme v tom, čem žijeme. Tím, že mi táta dal dostatečně včas svobodu, tak jsem prostě tu svobodu chytil. Tím, že jsem nemusel si vyvzdorovat pubertu, tak jsem prošel relativně v pohodě mý bráchové, ne, už si ji museli vyvzdorovat, protože se tam projevil nějaký tátův strach. Takže i v naší společnosti to jde, je možný jako, my máme tendenci vlastně furt jako to všechno vidět strašně špatně. A to je něco, co nás tam furt jako zahrabává. Ano, přijde mi zdravější, když matka nosí svý dítě, radši vzadu než vepředu, ale úplně v pořádku taky ho dá do kočárku. Je úplně v pořádku kojit 3 roky, ale taky je v pořádku 2. měsíc dát dětskou výživičku, třeba protože tu ženu bolí, protože má hnisavý prsa a prostě to nejde. No to nejde. No co, tak jako to dítě to nějak, se s tím nějak srovná. To, že vyfasujeme všichni nějaký trauma, vyfasujeme, jo. Ale to neznamená, že musíme kvůli tomu žít úplně špatně. No to ne, ale takže, myslím si, že si můžeme pojmenovat a měli bychom, že se něco děje. Ukázat. A že se s tím dá něco dělat. Hledat, že se s tím dá dělat, to je cesta. Mm-hmm. Jenom si říct, je to všechno špatně, jsme jako společnost úplně špatná a tohle to jako hodně slyším tady speciálně v Čechách, my jsme velký jako špatná nálada. Všechno je špatně, všechno a všechno se jenom brblá. Jo, spousta věcí není dobře, no tak je pojďme pomalu měnit. A oni se pomalu měnějí. Nemusíme to změnit ze dne na den. Pojďme si brát tu zpátky, to, co jsme se naučili za komunismu, že jsme odkládali někam tu naši sílu, tu autenticitu, no tak si pojďme po malých kouskách brát zpátky. Nemůžeme to udělat ze dne na den, jako na sebe naložit úplně všechno zpátky, kdybychom se z toho zbláznili. Pojďme to jako postupně, krůček za krůčkem, tam, kde já vidím, kde můžu, tak to pojďme měnit. Pojďme si brát tu sílu pomalu zpátky k sobě a současně to neudělejme revolucí, protože revoluce většinou jdou úplně jiné. Mně přijde důležitý, a děkuju, že o tom mluvíš, že žijeme v jednom z takových těch období, kdy to, čemu jsme věřili, končí. Jo? Cítíme, že to vlastně je fakt špatně. Zároveň vidíme, když se podíváš na okraj společnosti, tak se dějou neuvěřitelné věci. Takže se rodí vlastně ta nová společnost, ale to s sebou zákonitě nese takzvaný to období mezi příběhy, který se vyznačuje nejistotou, chaosem, strachem. Vlastně my nevíme, jestli to dáme. Že jo? Někdo může zmačknout jaderný tlačítko a vlastně to je tenhle ten rozvod k ničemu. Ale taky ne. Když ho zmáčkne, tak se to stalo.
Okay. No jasně. Ale když si budeme o tomhle spolu povídat a budeme postupně všichni spolu hledat ty malé krůčky, tak zvětším pravděpodobně, že se to nestane. Přesně tak, přesně. Tak to pojďme dělat. Přestaňme se bát toho, že to někdo udělá, protože když to udělá, tak co? No tak už nic. Jo, tak, jo. Tak se tím nemusíme zabývat. Ale je asi podstatný si uvědomit, že žijeme v tomhletom období, jo? A že přesně jak říkal, revoluce, je typický přístup revolucionáře, myslím v tom, že starý bylo špatný a nový bude dobrý, takže to se musí zrušit a teď se na zelený louce vybuduje nový. A si myslím, že je úplně debilní, takhle že je potřeba vzít to dobrý z toho starého a na tom postavit tak, další levu. A dělat to postupně. Jo. Já hodně vnímám pana Cílka a pana Bartu, moc se mi líběj a současně, když o konci civilizace začali mluvit, tak ze začátku jsem z toho měl svrbění, protože o tom mluvili způsobem, který vypadal tak jako, že tragédie se řítí. A vidím na nich, jak si oni sami uvědomili, že tohle není cesta. A jak velmi významným způsobem změnili slovník, jak změnili ten způsob, jak jim to ukazují a prostě jenom říkají transformace. Starý se nějak transformuje v to nový, je to nějaký, tak. Viděli jsme to mockrát v historii, vždycky se to zvládlo, vždycky z toho, z té staré vylezla nějaká nová kultura. Nikdy nebylo úplně jasný, jak ta nová kultura bude vypadat, ale vždycky se to povedlo, vždycky se přešlo do nového. To nový nikdy nebylo úplně ideální, bylo nějakým způsobem lepší nebo horší než to starý, ale přes nějaký turbulence, které tam byly, přes nejistoty, naprostá většina lidí, který to prožívali, tím prošli. Tak v něčem takovým jsme, něco takového prožíváme. A tak to, o co já se hodně snažím a co dělám vlastně pořád, je vnášet do té situace klid. Vidět ty věci, vidět, že jsou tam ty úzký místa, vidět, že stojíme před nezastírat si to, být jako v co největší pravdivosti, který jsme schopní. Děkuju. A říkat si, tadyhle je krize, tady je krize, tady je krize, tady je krize. A současně ale si říct, tak jo, tak se pojďme podívat, co s ní uděláme. Super, ale jak to slyším, Honzo, tak v tom si ušel nějakou cestu za tu dobu, co tě znám, protože jsem zažil i fázi, aspoň jsem mi tak vnímal tenkrát, že to radši neřešme, ty krize, ne, pojďme. Super. Nikdy jsem to tak neměl. A současně, jako to, co nám pomůže z té cesty ven, podle mě, je právě to, že najdeme tu autenticitu. Mm-hmm. Že najdu to opravdového samo sebe. No, to znamená, že budu se nějakým způsobem podílet na tom, aby se zlepšilo to kolem toho, když jsou ty malinký děti. Budu nějakým způsobem myslet na ten přechod, který jsem teď popsal, který ten přechod do toho dospívání. Pojďme hledat, jak ho dělat líp. Mm-hmm. Jak si to, i když jsme měli dětství, jaký jsme měli, i když jsme prošli traumatama porodu, tak můžeme udělat to, že zvědomíme to, že moje dítě teď prochází do puberty. Jo. A je jedno, jaký mělo porod. Můžu k tomu přistoupit vědomě, můžu s ním začít komunikovat, jestli už náhodou tekutina nevytekla. Když ne, tak ho na to začít připravovat, že ta tekutina vypřijde. Současně si začít říkat v rodině, a jak teda budeme žít potom? Mm-hmm. Jak se promění náš život? Co bude tvoje kompetence, co bude tvoje zodpovědnost, co bude moje, jak si je přehodíme, kdy si budeš moc být ještě dítě a v čem, kdy nebudeš moc být dítě, protože prostě už na tom, v tomhle na tebe budem pohlížet jako na dospívajícího. Uh-huh. V tom, že vytvoříme příležitosti, aby se mohl chovat. Já jsem měl včera rozhovor, měli jsme tady takový kruh u nás doma. Já to dokončím. Tohle, co jste řekl, je to v té přednášce z Beránku třeba? Myslím si, ty detaily tam jsou, ty tam jsou, ale včera tady jsme si povídali v takovém kruhu a kamarád říkal, jak jako má kluka, který zrovna to prochází tímhletím obdobím, hraje u divadlo, takový ten dobrovolnický spolek a táta je trošku jakoby principál té společnosti. A potřebují, aby se tam, že když někam přijedou, mají zahrát divadlo, tak ale musí natáhnout takový ty kabely, dát reproduktory, mikrofony, světla, platí počítače k tomu. A jejich 11letý syn ho to hrozně baví a postupně to začal dělat. A oni se k tomu postavili tak, že ho to nechali dělat a řekli mu, když budeš potřebovat pomoc, tak se ozvi. Dvakrát, třikrát se zeptal, po čtvrtí to udělal úplně sám.
teď jako měli něco natáčet, že tomu dají, a on už úplně automaticky, protože ta generace to prostě umí, no tak jako vyřešil, jak se to udělá s kamerou, jak se to udělá se světlama, jak se to udělá se zvukem. Z dospělých už to nikdo pořádně neuměl a prostě tady je tvoje role. Nikdo už jako mu do toho nešťoural, prostě se očekávalo, že ten teď asi 12-letý, nebo zhruba rok to trvalo, tak jako řekněme 12-letý kluk se postará o to, že po technické stránce je to v pořádku. Super. A to je přesně ono, to je to, že se otevřel horizont, nechal se mu jít za ten horizont, protože táta, máma už tam nevidějí. Oni to neumějí udělat. Jasně. Oni to uměli v nějaký té poloamaterské podobě, ale v té poloprofesionální už ne. Jo. Ale tím, že mu dali prostor, dali mu tu důvěru, on si to prostě na YouTube někde našel a udělal to. A natočili spolu film. Hezký. Protože měli jakoby to volání natočit spolu film, tak to takhle udělali. Dali mu ten prostor. A to je ono, to je to, o čem mluvím. Uvědomit si, mý dítě už je dostatečně veliký. Já na něj naložím kompetenci, kterou bych jinak řešil já. A možná blbě, protože já bych to na tom YouTube nenašel všude, jak se to dělá. On jo, on s těma krabičkama umí, tak to tam našel. A udělal to. A skvělý představení, a táta se mohl věnovat režii a mohl se věnovat psaní scénáře a nemusel se zabývat tím, jak se to udělá technicky. To prostě ten 12-letý kluk už umí. Skvělý. A to je pro mě příklad toho, kdy opravdu svým chováním ta komunita, rodina a ta divadelní společnost říká, jo, vidíme a uznáváme a oceňujeme a dáváme ti tu příležitost, jsi dospívající muž, který už tyhle věci umí a my už tě nepotřebujeme ani kontrolovat. Prostě tvůj úkol je postarat se o techniku. Kdybys měl nějaký problém, včas to nahláš, aby jsme se na to podívali, nějak to vyřešili. A to je příklad toho, jak my to můžeme vlastně, jak se udělá přechodový rituál. To je úžasný přechodový rituál, moderní, ne opsaný od domorodých kultur, to, co se dneska vidím velikou jako tendenci opisovat rituály domorodých kultur. Něco je v tom dobrýho, ale něco je nepřenositelný. My máme přeci spoustu v křesťanství, ne? Jasně, můžeme si ale tohle je úplně novodobý moderní, který se nikam neodkazuje, nepotřebuje to. Ale i holčičky? Jasně, s holčičkama to můžeš udělat stejně. Můžu ti říct, co jsme udělali my, a ty mi řekni, jestli jsme to udělali správně? To ti neřeknu. Řekni mi, co jste udělali vy, a já to nebudu komentovat. Zkusím stručně. Hrozně dlouho jsme je drželi od destiček. Neměli mobily. Když Vali šla na Gimple, tak si o to řekla, to jí bylo těch 16. A když něco dostane starší, tak to chce mladší. To jí bylo v té době 11. Takže obě dostali destičky, což přineslo spoustu takového toho jako čumění, kdy vlastně ani nevíme, co tam dělají, ale u té mladší, u Valentýny, to přineslo velmi rychle to, že si založila krámek na šperky na Instagramu nějakých 1000 sledujících a já vlastně, jak to pozoruju zpovzdálí, tak jako by mi to přijde dost podobný tomu, co popisuješ. Jako neuvěřitelný, co ty holčičky, tak. Že jich jako ví, co vlastně dokážou, jak vytvářejí ty produkty, jak marketing, jak vlastně získávají ty korálky, ten design, prostě jako fascinuje, jsem fascinován a vlastně pozoruju, kolik ona už inspirovala i dospělých vlastně našich kamarádů v něčem takovémhle, v tom, že začínají tvořit a to. Super. Takže děkuji, tak to jsme super. Udělali. To je z mýho pohledu výborný přechodový rituál vstupu do dospívání. Vyjádření té důvěry. Když ti dáme krabičku, tak se z tebe nestane nějaký blázen. Jo. Využití krabičky k něčemu, krom běžných z těch špatných sociálních sítí, k něčemu dobrému. Naučení se něčeho úplně nového, začala tvořit nějaký věci. Přesně, spousta nových dovedností. Podpora její autenticity, super, to je ono. Ano. To je přechodový rituál v moderní době. Jo. A tohle potřebujeme. Tohle potřebujeme dělat vědomě. Vědomě to hledat. Jak podpořit sami sebe a svý děti v tom, že přecházejí tenhle ten. Já bych se rád dostal ještě k tomu nahoře, protože ten je podle mě ještě hůř jako podchycený. My jsme vlastně, to ten druhý přechodový rituál, když se vstupuje z dospělosti do stáří. My tím, jak vlastně se nám říká správný je 35-letý, v 50 no to už seš totálně over, ale fakticky seš ve 2/3 života. Na 50 seš už mrtvej, jo. Já tady už v
skoro 10 let navíc, snad 50 jsem a furt mrtvej nejsem. A tady vnímám, že tohle je v naší kultuře ještě víc nezvládnutý. Mm. Protože je tam napromítaný ještě víc strachu. Protože stáří to je bolest, stáří to je nějaká nemohoucnost a hlavně stáří je smrt. A to jsou věci, které máme totálně někde zatlačený. Protože kultura nám říká, všechno má růst. Všechno má být šťastnější a šťastnější. Bolest, ta do společnosti nepatří. To někam zatlačujeme. To dáváme někam, zmínil si Junga, strkáme to někam do stínu. A tohle je něco, co my musíme oddemonizovat. Máme-li mít dobře uzrálí, dospělí a starý lidi, tak ale musíme oddemonizovat stáří. Musíme si říct, stáří je dobrý. A přirozený. Přirozený to prostě. A dobrý. Je to svým způsobem nejkrásnější období života. Když jsem byl dítě, mohl jsem být jenom dítě. Když jsem byl dospívající, mohl jsem být dítě nebo dospívající. Mohl jsem si zvolit, jakou kvalitu dám, ale dospělý jsem být neuměl. Když jsem se stal dospělým, mohl jsem si zvolit, jestli budu reagovat jako dospělý nebo dospívající, nebo jako dítě. Všechny ty kvality jsem měl v sobě, když jsem si je nezavřel. Jsem-li starý, mohu být starý, mohu být dospělý, mohu být dospívající, mohu být dítě. Mohu se dívat jako dítě, zfascinován. To v tom světě všechno je. Mohu být ten dospívající, mohu hrát role, mohu hledat své místo v tom všem. Mohu být ten dospělý, který to bude zodpovědně a který i přesto, že už je mu mě třeba skoro 60, pořád ještě má tendenci v té společnosti něco dělat. A taky můžu být ten starý, který si sedne a je. Vypráví příběhy. Dívá se, jak žijou ty mladí, ukazuje dlouhý horizonty. A to je něco, co nám chybí. Nám nikdo neukazuje dlouhý horizont. Je to tak? My jsme všichni tím, jak žijeme, vlastně jako takový ty čerstvě dospělí jsou ty nejlepší. Nejlepší jsou mistři světa po 30, když vyhráš olympiádu v 23, jak je to super, ale ještě to není úplně ono, ještě tušíme, že jsi ještě mladý, ale když ji vyhráš ve 30, tak jako až 35, tak jo, to je ono. Není. Z nějaký části života, jo? Z nějaký ne. O životě toho furt ještě moc nevíš. Dlouhý horizonty tě nezajímají, protože ještě sotva máš svý malý děti, ty jsou takhle malý a v rámci toho, jak se o ně staráš, tak tě vůbec žádný dlouhý horizonty nezajímají, protože sotva zvládáš dennodenní věci. Ale díky tomu děláš spoustu pitomin. Protože se nedíváš dostatečně dopředu, nedíváš se dostatečně dozadu, tak opakuješ starý chyby a řítíš se do záhuby, protože prostě seš zahleděnej do současné chvíle. To je super, k tomu věku to patří, ale aby jsme tím prošli dobře, tak potřebujeme starý lidi, kteří se koukají hodně dozadu a koukají se hodně dopředu. Vidějí starý chyby a vidějí, kam bychom mohli dospět, kdybychom šli tímhle směrem. Přesně tak. A to je něco, co potřebujeme rehabilitovat. My potřebujeme rehabilitovat to, že starý lidi jsou pro nás důležitý, že jejich rolí není jenom jezdit na výlety a roztáčet HDP. Ale je důležitý, aby sdělovali střední a mladý generaci, jaký to bylo tenkrát, když byli mladí. Jaký chyby a jaký dobrý věci se tenkrát dělali. Jak se žilo. Protože jedině tak se to přenese. Zvědomovat věci, které tenkrát byly bolavý, protože jedině tak se nám nezanesou do kolektivního stínu. Jedině tím, že si budeme připomínat, že to bylo, že se to přežilo, že to bolelo, ale dalo se to přežít. Tak jedině tak to oddemonizujeme, tu historii všech těch šílených válek minulého století. Jedině tak, že se k ní přiblížíme a řekneme si, jo, bylo to, já už jsem to nezažil, ale můj děda to zažíval a bylo to takhle podle jeho vyprávění. Tam pořád ještě tu historii máme, ale musíme se tam dívat. Stejně tak dopředu, dlouhý horizonty. Mě fascinuje zase Cílek. Dneska je to asi 35 let, jestli dobře počítám, začali geologové říkat, vysychá hedvábná stezka. Tam prostě nebude voda. Ty změny klimatu a to všechno způsobí, že na širší hedvábní stezce nebude voda. Tak o tom mluvili se sociologama, jasně, tam začnou vznikat války. Aby mohly vzniknout války, potřebují nějaký izmus, který jí zdůvodní. Před 35 lety to zahlídili někde na okraji společnosti geologové a sociologové. Ale protože okraje společnosti, starý lidi, kteří se koukají někam daleko, kteří mají nějakou zkušenost, nikoho nezajímali,
bylo to nezajímavý politicky, ten systém, kdy politika se hraje o tom, co je teď. Nejdelší výhled je 4 roky, ale to už je vlastně po příští volbách, to už nikoho nezajímá. Tak to nikdo neřešil. Hedvábná stezka dneska je suchá. A dívíme se, že tady máme migranty. Že přicházejí z nějakých směrů, kde nějaký izmy. Protože to, co se připovědělo, se stalo. Byli lidi, kteří se koukali dlouhý horizont, ale společnost to neuznává dívat se na dlouhý horizont. Pojďme už to nějak jako směrovat nějaký tečce. Pro mě tyhle dvě přechodové je potřeba znova nějakým způsobem vrátit do života, začít to užívat. Na tom tady jsme si ukázali, že už to trošku umíme. Že ty mladý už nějak... Já mám příběh pěkný, ty máš příběh, že to už to vlastně nějak jako jde. Tak to pojďme rozvíjet, pojďme toho dělat víc a víc, pojďme o tom mluvit. A stejně tak pojďme mluvit o tom přijetí toho stáří. Pojďme hledat cesty, jak to stáří rehabilitovat, jak ho přinést jako velký téma. Že to není jenom umírání, že to není jenom bolest, ale že to k tomu patří, že bolest patří k životu, že ty máš velký téma, se kterým já to totiž hrozně spojuju, a to je nerůst. Jak firmy můžou být starý. Jak firmy můžou být ty, které upadají a zažívají bolesti, a přesto to může být dobrý a zdravý. Tak jak tyhle ty témata propojovat, jak tohle to přinášet, tak to je něco, co mě jako hodně zajímá. O tom pojďme veřejně mluvit. Pojďme to rehabilitovat, pojďme se na to dívat, pojďme to zažívat. A současně tím oddemonizováním z toho přestaňme dělat bubáky. A když tam nebude bubák, tak mnohem víc lidí dospěje do zdravého, dobrého stáří. Protože tam nebudou ty bubáci, kterých se bojí. Souhlas. Mám tady pár věcí, které bych si přál k tomu rozhovoru přidat, ale ne tak, aby jsme zase měli potřebu pokračovat, protože si myslím, že už budu potřeba čůrat, že už já povídáme taky dlouho. Ale začal si tím, že máme nějakou neochotu se měnit. Mám pocit, že jedinou jistotou bude změna, jak se ten svět vyvíjí, a že ono nás to tam stejně dotlačí, a stále častěji a hlasitěji slyším, že jedna z klíčových vlastností pro nejbližší budoucnost, co mě teda zaujalo, teďka mi někdo spočítal, že do roku 2050 zbývá tolik let, kolik uběhlo od roku 1996, co mi přišlo, že bylo včera vlastně, tak slyším, že odolnost vůči změnám bude vlastně to, co rozhodne o tom, jestli člověk bude žít a jak bude žít. Jo? Tak to jenom jsem si tady napsal. Pak můj pohled na svět stemnil vlastně svým způsobem a cítím takový chronický smutek vlastně, přestože radost zažívám dnes a denně, ale dost často není tak trvalá ta radost, jak bývala, protože mě tam vlastně stáhne nějaká, nechci to nazývat slovem strach nebo obava, ale prostě tak, jak jsem vlastně pochopil, jak to dneska chápu, Bůh ví, jak to chápu, fungování vlastně světa a to, jaký vliv máme my jednotlivci na to fungování, tak mě prostě, pro mě je to těžší, no, vidět vlastně tu naději. Stále vidím, myslím si, že to je ta cesta, musíme, jedem. Nemusíme. Já tě musím zastavit. Nemusíme. Můžeme. Dobře. A to je obrovský rozdíl, když se pustíme toho, že něco musíme, to je ten tlak. Tímhletím na sebe zase klademe tlak. Nemusíme. Co se stane? Nepovede se to. A nebo se to může povíst, když tomu přistoupíme trošku s klidem, trošku s odstupem. Pořád ještě žijem, dokud se zpívá, ještě se neumřelo. Tak je v jednom filmu. Stopro. Mýval jsem období relativně dlouhý, kdy jsem se cíleně vyhýbal slovu musím, a pak jsem ho rehabilitoval a vzal jsem ho do slovníku. Mohl bych v sobě zanalyzovat, čím to bylo a co mi to dělá, ale dneska ho používám. Prostě někdy mám pocit, že musím. Já musím spoustu věcí, třeba čůrat musím. A není to, cítím tu potřebu, víš, to není jako, že to už bylo by fajn, ale prostě ne. Tohle by se opravdu jako mělo stát. No. Tak. Pak ještě taky to tady jako hodně padalo, ty si použil slovo dokázat, víš, že my musíme tím, jak vlastně nezestárnem, tak 4 až 10 tisíc reklamních sdělení denně každý z nás vlastně někde podvědomně do sebe dostane. A většina nám nějak právě podsouvá to, že bychom měli dokázat druhým, jaký jsme to pašáci, měli bychom to někam dotáhnout. Klíčový je ten úspěch, že jo. Taky bylo v období, kdy jsem si dělal srandu ze slova úspěch, když vlastně voden dáš ty jednotlivý písmena, tak vidíš, že tam je spěch, pak je pech, pak vlastně není nic.
A dost jsme se taky bavili o tom napojení se, nebo na druhou stranu odcizení nebo odpojení se od sebe, tak mě tam hodně rezonuje optika Karla Marxe z 19. století o čtverým odpojení, kdy to bylo od sebe, o čemž jsme se tady dneska vydatně bavili, odpojení se od druhých, to si myslím, že je velmi důležitý, aby jsme si dostávali víc a víc takhle vlastně do offlineového světa jeden k druhému, aby jsme vedli skuteční rozhovory, aby jsme vlastně znali lidi kolem sebe, aby sousedi byli blízký lidi, aby vlastně bylo míň té jednostranné komunikace před obrazovkou a víc vlastně toho dialogu, aby jsme se znovu napojili na přírodu, tak aby to zase byla matka, z který jsme vzešli, a ne ten zdroj vlastně lacinej a odpadkový koš, do kterého všechno můžeme vyhodit. A potom moje veliký téma, bavili jsme se o něm taky tady vlastně minule, práce. Že vlastně znovu se napojíš na sebe a práce bude znovu vyjádřením toho, kdo jsi, ne hákováním, kterým ty si vyděláváš na nějakou vlastně smutnou existenci. Jo. A aby to tak bylo možné, tak praktické věci, jenom které mě napadají, je 4 až 10 tisíc reklamních sdělení. Tak mně přijde strašně důležitý vypnout zprávy, ideálně sociální sítě, vlastně se jako odpojit od toho hluku. Vidím, kolik lidí se odstěhovává z města i z tohohle toho důvodu, kvůli tomu klidu. Víš, že tady je neklid, tady vlastně podstatou je neklid, tady vlastně furt seš v nějakým jako hluku. A pak mně přijde důležitá ta práce, vlastně zamyslet se nad tím, jak si tu práci můžu vytvořit, což vlastně pod množinou toho je vytvořit si tu domácí ekonomiku, abych nebyl ve vleku složenek, protože pokud jsem v otroctví složenek, tak prostě bohužel musím kmitat od pondělí do pátku někde, mít auto, někam dojíždět a vlastně pak už nemáš ani sílu na nic. Tak tohle jsem ještě jenom chtěl dodat. A ty starý lidi mě teda taky hodně trápí. Děkuju, že jsi je zmínil. Trápí mě to, že tady je 1,5 milionu single households v tom 4,5 milionovým vlastně jako Česku ve smyslu domácností. Jo, že tolik lidí vlastně je někde samo v nějakých 4 zdech a tolik vlastně moudrosti se vlastně k nám nedostane. Nevyužitý. Tak a kolik vlastně bolesti u nich na té straně musí být, víš? A pak vlastně už se to ani jako bolavej člověk vlastně ti ani nic nedá, protože je bolavej. Takže my často vlastně pak slyšíš jako, že protivní důchodci a tohle, ale je to všechno prostě přirozený, no. Děkuju. Já taky. Pěkně jsme si popovídali. Dobrý rozhovor. To hutný. Jsem zvědavý, co z toho lidi budou mít, ale myslím, že to bylo hutný. Já mám hodně. Takže tak sobecky se radnu.